Takže vážení přátelé, máme tady další neskutečný zážitek. Podívejte se, kudy pojedeme za chvilku. Tady cesta vede také tam nahoru do těch skal a budeme projíždět jednotlivýma těma dírama. Šup, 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 až se dostaneme nahoru na tu náhorní plošinu. Je to číslo silnice 44, ukázkový skály, nádherný zážitek. Takže koukejte na to, kudy si to šineme. Super. Tak jo, mějte se hezky, čau, čau.